že máme tady reakci na video od Briana Johnsona o škodlivosti slunce. I wear sunscreen because the sun causes damage. It ages the skin and causes aging damage. So I try to spend my time in the sun in the early mornings or in the evenings when the UV index is low. Otherwise, I stay out of the sun, but when I am in the sun, I do have sunscreen on. Takže Brian Johnson, uznávaný longevity expert z Ameriky, který investuje ročně 2 miliony USD dolarů, což se všude vždycky opakuje, do výzkumu svojí dlouhověkosti a aplikace. Problém je, že za prvé ty informace jsou hodně v kontextu pro něj samého, ale vlastně teď už to prodává jako protokol skrze jako prodej suplementu, což tam dlouho nebylo, pro širokou veřejnost, ale dopouští se tam několika fundamentálních omylů, ať už ve výživě, tak v některé další optimalizaci, o kterých se můžeme pobavit v nějakých jiných reelsech, ale tady chci reagovat na tenhle ten jeho přístup ke slunci. On je výborně perfektní, pokud se člověk pravidelně vystavuje co nejdříve rannímu slunci a potom, když zapadá slunce, té zlaté hodince. Je ale kardinálním omylem a velkou chybou doporučovat, zejména takhle globálně, kdy v České republice, že jo, na rozdíl od Kalifornie, kde to točí on, máme slunce, že jo, 1,5 sezóny a musíme ho využívat, musíme se optimalizovat. A hlavně na jaře u nás potřebujeme budovat solární adaptabilitu, což je něco, což funguje skrze větší produkci melaninu, který nás chrání před sluncem, ale také skrze adaptaci, která probíhá na buněčné úrovni. A tou kardinální chybou je, že my potřebujeme slunce i během dne, celkově, jo. On jak to prezentuje, jak to říkala i v jiných videích v širším kontextu, tak je, že jo, zavřený doma nebo v kanceláři. Jako většina lidí, ale to je právě ta chyba. My potřebujeme během dne být na denním světle, že jo, nemusí jenom svítit slunce, ale potřebujeme zejména, když člověk pracuje 8 hodin někde zavřený v kanceláři, co nejvícekrát nechat působit to plné solární světlo na sítnici oka, protože to upevňuje cirkadiální rytmus. Ten řídí úplně všechno. Jo? Sam Brian měl dlouhodobě problémy s depresí, slunce je nejlepší antidepresor. To je nejenom díky tomu, že skrze sítnici zlepšuje produkci dopaminu a serotoninu potom v mozku, ale skrze pokožku dochází k uvolňování beta-endorfinu, aneb proč nám dělá letní opalňování tak dobře. A pokud se člověk nevystavuje slunci od jara, pokud nezvyšuje svoji solární adaptabilitu a pokud, jako většina lidí, má v těle zvýšenou zánětlivost, zvýšený oxidativní stres, tak to slunce bude sice působit více negativně na něho, bude více způsobovat vrásky, protože lidem většinou chybí ve stravě glycin a další důležité části pro tvorbu kolagenu, zejména infra světlo ze slunce, ale ten efekt nikdy nebude tak hodně negativní, jako to, co jsou další faktory životního stylu. Takže lidé na jedné straně se vyhýbají slunci, a když už jdou ven, tak se mažou SPF-kem, aby zablokovali vlastně to UV záření, ale na druhou stranu se neuvědomujou, že jsou 8 až 10 hodin denně pod modrým světlem, kdy modré světlo produkované LED žárovkami nebo zářivkami, moderním osvětlením, ale hlavně světlo, které produkují nové zářivé displeje monitoru počítačů, tak má po UV záření druhou nejvyšší energii a způsobuje, jak bylo doloženo, všechny ty efekty, které dělá slunce. Problém je v tom, negativní efekty, to znamená tvorbu pigmentových skvrn, odbourávání kolagenu a elastinu, to znamená větší tvorba vrásek, je tam riziko zvýšené možnosti melanomu. A to proto, že ty dvě spektra, to UV a hevmodré světlo, jsou si velice podobné, jenom to UV, to hevmodré má trošku nižší energii, ale problém je, že zatímco UV záření je v kompletním balíčku cirkadiálního světla, infračerveného světla a UV, kdy UV a i UVB naše tělo využívá přes pokožku, přes oči, tak to vykastrované modré světlo, kdy v těch LED osvětleních je primárně to modré světlo, že jo, a zbytek tvoří ten zbylá část spektra, není to vyrovnané spektrum, tak to umělé modré světlo nemá žádné benefity a vystavují se mu lidé stonásobně více. Takže pokud člověk nechce mít vrásky ze slunce, ale pracuje pod modrým světlem, tak je to paradox a samozřejmě je to jenom proto, že o této informaci se neví. Řešením ale není vyhýbat se slunci a každý den se mazat SPF-kem, ani vyhýbat se modrému světlu a mazat se krémy na blokaci modrého světla. Řešením je posilovat svoji adaptabilitu, posilovat tělesné antioxidační systémy a schopnost vybudovat solární adaptaci, tak, aby člověk, stejně jako naši předci po tisíce let, vydržel na slunci. To je to velký paradox dnešní doby, téma, které opakovaně otevíráme. To byl Adam Česlík, Performance Lifestyle. A rovnou dovolte, abych vás pozval na přednášku, která bude příští sobotu 18. května v Brně a která se týká lidského elektromagnetismu, kam spadá i slunce, protože že jo, to spektrum od UV po infra přes všechny vlnové délky světla je vlastně elektromagnetické záření, které se naučilo naše tělo využívat. Takže světelná výživa je stejně důležitá jako to, co jíme, že jo, jaký máme životní styl. Takže příští sobotu v Brně a o několik týdnů později bude znova světelná výživa a ta bude také v Brně, takže si počkejte na více informací. Adam Česlík out.